Takže pánové, dobrý den, já vás tady zdravím. Mě neznáte, už jsem ještě neviděl, jmenuji se Pastucha. Chtěl bych vás tady uvítat na dnešním IMZU jednotek požární ochrany kategorie 2 a 3 na úseku ochrany obyvatel. Samá teorie, usínali jste tam, tak dneska vám můžu zaručit, že to bude samá praxe. Budete pod kontrolou, ať už odborných lektorů. Pracují to nebezpečné zóně, tak vychází semka, tak tady stojí pracující. Na pomoc, což znamená zastavit auto, když je to někde na silnici, zavolat souseda nebo zavolat záchrannou službu a pak obnažit hrudník, přiložit ruce na střed hrudní kosti a provánět frekvencí 100 za minutu. Záležitost, že když tam budete dávat ty latě, je hřebití metlů úplně nepotřebuje, protože je odhřebití. Pozdě. 4 hřebíky, no. Ahoj.
lese, jo, byly extrémně suchá, bylo to třeba na 2-3 dny, jo, kdyby hořela hromádka, tak by se tady umístili i lehátka, v podstatě dalo by se tady i nějakým způsobem nouzově přenocovat.